já považuji za jako největší jako prohru polistopadového období je to, v jakém stavu tu zemi infrastrukturně máme. Kdybych měl jako jednu možnost, tak bych zákonem zakázal v předvolebním čase a nejen v něm jako v politikům používat heslo boj s korupcí. To já protestuju. Dobře, tak... To není bizarní televize, to je jako docela významný médium. Češi jsou teď ochotní volit každýho, kdo je ještě nesklamal. Vzhledem k tomu, kdo všechno už je zklamal. Ahoj a dobrý den všem, moje jméno je Adam Bliščan a díky moc, že jste zapli opět díl 37P. Já mám tentokrát velkou radost, já to teda říkám vždycky, že mám radost, ale tentokrát mám opravdu velkou radost, že tady můžu přivítat živoucí novinářskou legendu Jindřicha Šídla. Dobrý den a vítejte. Děkuju, dobrý den, to je od vás až příliš milé. Teď jsem to neřekl, naopak, jestli to má být novinářka, živoucí legenda, ale už to nebudu opakovat teda radši. A pojďme rovnou na to, co nás dnes čeká. Respektive nás všechny čekají volby 20. a 21. září. Nás tady ne. Nás tady na Praze 7 ne. To je pravda, tak teď nevím, ale tak ostatní v České republice. Ano. My jsme tomu řekli v našem teda podcastu volby pro horší lidi, jak se na to koukají Pražáci. Dobře, tak nás čekají, nebo nás nečekají volby do krajských zastupitelstv, ale zbytek republiky, kromě Prahy. A já jsem se dneska schválně díval na vaše šťastné pondělí, jestli tam třeba o tom nebude nějaká zmínka a jak vlastně nebyla, tak se chci zeptat, jestli jsou pro vás, teď jak jste to nazvalo, to volby pro horší lidi, jako vlastně něčím krajské volby zajímavé, jestli to budete sledovat se zaujetím toho, co se vlastně stane, nebo jestli je to skoro nuda. Ne, nuda to není, ale já musím radši pro jistotu dodat, že to samozřejmě bylo jako ironie nebo satyra, ale myslím, že to trochu vyjadřuje jako pohled Prahy na zbytek země. Já je budu sledovat, budu někde na cestě po Moravskoslezském kraji v tu chvíli, až budou vyhlašovány výsledky, kde se budu muset připojit do nějakého vysílání Seznamu, ale mě to zajímá vždycky, jo, z mnoha důvodů. Jako mě zajímají vlastně všechny volby, že jsem novinář, ale je pravda, že ty volby do krajů tím, jak se nevolí v Praze, co znamená, že jako ano, jako většina pražských médií je samozřejmě obsazená jako migranty z jako ostatní částí země. Já taky sám vlastně nepocházím z Prahy, ale u nás v kraji je jasný, jak to dopadne, tam to dopadne vždycky stejně a jasný, kdo vyhraje. Ale myslím si, že ty volby tímhle a tím, že vlastně vznikly jako poslední z těch všech volb, no ještě volby do Evropského parlamentu, ty byly později ještě, v roce 2004 poprvé, ty jsou jako hodně specifický, tak jako cítím, že jsou vlastně tak jako prozatím stále dost nedoceněny nebo podceněny, tož nemyslím ty strany, protože oni vědí, proč je to plně důležitý, ale že to jsou volby, které jsou vlastně u těch lidí skoro nejdál, paradoxně. Co je podle vás, nebo tím, jak je to samozřejmě rozprostřené do regionu, tak mají ty volby vůbec nějaké ústřední téma, nebo je to fakt jako podle vás v každém kraji o něčem jiným? No, jako fakticky je to tak, jak říkáte, že každý kraj má svoje téma, ale už od roku, řekněme, 2004, ty první volby 2000, to bylo takový zkušební, jo. Tam všichni mluvili si to pamatuju, jsem tehdy o tom psal reportáže v Respektu před volbama, všichni mluvili, že v jejich kraji bude dálnice, jo, to vždycky funguje. Ale každý další krajské volby byly nesený nějakým celostátním tématem, jo. A byly jako většinou ze strany té opozice, ale paradoxně i třeba ze strany vlády. Jo. Já si pamatuju volby v roce 2004 za vlády sociální demokracie, tehdy byl premiér Stanislav Gross a tehdy oni měli jako centrální téma, že nedovolí ODS, která tehdy vůbec nebyla u moci, ale na těch krajích vládla privatizace nemocnic. Jo. V roce 2008 to byly poplatky u lékaře. Což mimochodem ta kampaň letošního roku se myslím k tomu trochu blíží. Je dost podobná té parubkové kampaně obrovskému vítězství. To bylo největší vítězství vůbec, jako které jsme zažili v krajských volbách, takhle jednoznačné. 2012 hodně sociální demokrati taky tehdy v opozici hráli církevní restituce, že jo. Takže vždycky to je, protože to je taky pro ty strany jednodušší, srozumitelnější a je to pro ně, pomáhá jim to mobilizovat voliče, tak vždycky to je nějak spojený s centrální vládou, zvlášť pro ty opoziční strany. No a pak samozřejmě, kam my nedohledneme většinou z Prahy novináři, v každém tom kraji je nějaký specifický jejich vlastní téma a často jsou to pořád ty dálnice, protože mimochodem od toho roku 2000, když se podíváte na mapu těch dálnic, tak ne, že by se nic nezměnilo, to zase ne, ale že by za čtvrtstoletí jako bylo dostavěno, aspoň to, co tehdy jsme si mysleli, že bude, a což mimochodem nestaví kraje,
je potřeba říct. Jo, to nestaví kraje, to staví stát. Tak to taky není. Je to podle vás chyba politiků, že třeba z tohohle dělají to krajské téma, přestože potom ty lidi vlastně, nebo ty kraje nemají šanci to ovlivnit, nejste jako na politiky trošku naštvaný, že lidem třeba nevysvětlují víc, co ty kraje vlastně mají na starosti? No, to je dobrá otázka. Já myslím, že jako spousta lidí jako nemá ponětí, co jim kraje poskytují, za co jako kraje odpovídají, a já myslím si, že jako spousta lidí nemá jako ponětí ani kdo je jejich hejtman, jo, a co ten hejtman může. Já myslím, že lidi znají své starosty, jo, to docela dobře, a myslím, že k tomu mají jako nějaký vztah a to je fajn. Pak znají jako tu centrální vládu a pak je něco mezi. Jo. A já myslím, že to je taky dáno tím, že ty krajské volby opravdu vznikly, nebo ty kraje vznikly až v roce 2000. Jo. My jsme měli tady od roku 92 v ústavě několik věcí, které bylo jako velmi obtížné naplnit pro ty politiky. Jedna z nich byl Senát, který byl až v roce 96. Myslím, že jeho význam jako část společnosti dodnes nepochopila, nedocenila a myslím si, že je to i dobře. Jo. Říkám s nadsázkou. A druhá věc je kraje. Kraje byly taky v ústavě od roku 92, co byla přijatá. Vlastně ustanovily se až jako v roce 2000, kdy byly ty první volby. Takže lidé, kteří to jako nemají jako profesní zájem nebo s tím nemají spojen nějak svůj jako profesní život s existencí krajů, tak jako možná neměli moc důvodu jako pátrat po tom, co to vlastně zase za novinku tady je a pro spoustu lidí, a je to vidět i na té účasti, která je druhá nejnižší po těch evropských volbách, no může být tak vyrovnané, bych řekl letos, tak jako to nepovažují prostě za nic důležitého. Jo. Navíc, jak jsou to, tak to je smysl, že jo, je to samospráva krajská, tak jako centrální média pražská, která jsou úplně ovládána z Prahy, tak jako nemají, zvlášť jako ve stavu, jakým ty média jsou, jako ani šanci prostě pořádně jako dopodrobná, byť se mnohá snaží jako popisovat problémy těch krajů. Lidi ve vedlejším kraji už to moc nezajímá. Jo, je to takový jako velmi zvláštní, specifický téma a myslím, že nejčastěji skoro o tom, co se děje na kraji, lidi slyší, když tam někoho zatknou a obviní, což je jako zvláštní věc, nebo respektive ani ne, vzhledem k tomu, že ty kraje administrují, evropské dotace nebo administrovali, tak já jsem teď, vidíte, já jsem to zapomněl vzít ten papír, ale nějak jsme to sepisovali teď v kanceláři, že kolik jako různých hejtmanů z různých stran, a to opravdu jako ze všech, jo, mám ten dojem, se během toho, co byli u moci, nebo poté, jako tak byli obviněni, někteří byli tedy osvobozeni, některé případy ještě neskončily, jo, někteří byli jako například David Rád, že jo, byli odsouzeni. No, je to velmi riziková profese. To já myslím, že jako politika, zvlášť jako na úrovni samosprávy, to není problém jenom hejtmanů, ale to je jako řady starostů, tak je to velmi riziková profese. Já jsem to, když můj kamarád kandidoval tady na PZ10 do zastupitelstva, říká, já hlavně nebudu nic podepisovat ani nic hlasovat, já se nenechám zavřít. Vzhledem k tomu, že to bylo v roce 2010, tak to byl docela dobrý odhad, co nemá dělat. Takže ty kraje, jejich existence, myslím, jako trpí těmihle problémy, kromě toho, že ty kraje, jejich moc, jo, a což je daň za to, aby vůbec vznikly kdysi. Jo, bylo potřeba ty, teď řeknu s nadsázkou, skorumpovat, jo, jako přesvědčit, pozitivně motivovat. Tak, jak pozitivně motivovat, aby zvedli různí poslanci z různých částí země ruku tehdy pro vznik krajů, tak vznikly kraje jako Zlínský, jo, Karlovarský kraj, jo, Liberecký kraj. Já jsem z Turnova, což je Liberecký kraj. Já jsem rád, že jsme se dostali z područí Hradce Králové, za kterého jsme byli za komunismu. Ale ty kraje jsou nestejně velké, že jo, jako, že tam jako často zůstaly ty problémy s tím jako rozdělování evropských dotací, což se speciálně vidět teda na severozápadě země, jo, tak, že se ty musí spojovat v té Evropě, tak to tam všechno je. Existuje kraj, který vlastně jako nedává logiku, což je Vysočina, jako nic proti tomu kousku země, je to kusu země, je to krása, byť Pražáci ho to většinou považují za to, jako když jedou po D1, tak jako kolem Jihlavy, tak to je Vysočina. Ale jako to je přece jako kraj, kterým prochází hranice historická mezi Moravou a Českem. Je to, jako není to nic, co ty kraje prostě nejsou nic, co by vzniklo jako přirozeně z potřeby těch lidí a asi bude ještě trvat a bude dobře, když se to povede, že si k tomu kraji, stejně jako ke svý obci, no, městu, jako lidi vybudují nějaký hlubší vztah.
Mě ještě zaujalo, jak jste mluvil o Senátu, kdy senátní volby jsou, že jo, taky teďka ve třetině obvodů, ano. Že teď nevím, jak jste to přesně řekl, ale že naštěstí vlastně o to není takový zájem, nevím, jestli to říkám přesně, je to, zase není to, často se mluví, že to je ta pojistka demokracie a tak, ale mám taky pocit, že často o senátorech slyšíme vždycky 2 týdny předtím, nebo když to přeženu měsíc předtím, než se volí do Senátu a potom zase si tak jako tam trošku uklidí a není o nich tolik slyšet. No, ano, asi jak o kterých taky je potřeba říct, ale jako Senát je to, myslím, že Petr Pidhart to docela hezky přirovnával k něčemu, co prostě celý život jako nepoužijete, ale v jednu chvíli se vám to může hodit. Jo. A to je přesně jako věc Senátu. Já jsem jako velký příznivec existence té instituce. Myslím si, že vzniknul i díky tomu, že, jak jsem se o tom bavil z politiky, že se jako Václav Klaus tehdy neměl moc času o tom přemýšlet, protože zrovna dělil Československo a když byl proti přímé volbě prezidenta tehdy, tak mu tvůrci ústavy řekli, dobře, ale budeme mít dvoukomorový parlament. Jo. Jsou jako politici, kteří jako jeho smysl od začátku jako dehonestují, což je třeba Václav Klaus, byl to Miloš Zeman, teď je to Andrej Babiš, Stanislav Gross, když sociální demokracie před 20 lety prohrál volby, tak navrhoval jeho zrušení. Já si myslím, že to je ale jako mimořádně důležitá instituce. Už jenom on přišel o část svých pravomocí, že třeba tím, jak volíme prezidenta přímo. Ale už jenom, kdyby to bylo jenom to, že bez souhlasu Senátu nelze měnit volební zákony, tak je to důležité. Jo. A já bych doporučil se podívat do zemí, kde ten Senát třeba není a které nejsou tak daleko a které jako, myslím, teď nemůžeme zrovna považovat za naše vzory, co se týče kvalit demokracie. Jo. To není náhoda, že na Slovensku probíhá to, co probíhá s většinou 4 hlasů. Podívejte se na Maďarsko, taky má jednokomorový parlament. Já jsem moc rád, že ten Senát je a to, že říkám, že je dobře, si to ještě jako spousta lidí nevšimla. Říkám samozřejmě s nadsázkou, spíš jsem tím chtěl říct, že se některým politikům obrací proti nim to, když tvrdí svým voličům, že Senát je k ničemu a měl by se zrušit, no tak pak ty voliči často nevidí důvod, aby k těm volbám do toho Senátu jako opravdu přišli, byť já bych si samozřejmě přál, aby jako zejména v tom druhém kole, je samostatný, ta účast byla větší. Je otázka, jestli není na nějakou debatu, což už se před lety o tom začalo mluvit, jestli ten dvoukolový systém je ideální a tak, ale já jsem velký příznivec existence Senátu, i když je tam spousta senátorů, o kterých slyšíte jenom v den vyhlášení a pak zase za 6 let, když se o to snaží znova. A když přemýšlíte o české politice, což je asi velmi často, jo. tak je něco třeba, jak jste říkal, že jste příznivec Senátu, je něco naopak, bez čeho byste si dovedl docela dobře Českou republiku nebo českou politiku představit, něco, co v ní je třeba navíc, nebo co byste... Tak jako jedna věc jsou instituce, to si myslím, že jsou v pořádku. Já nejsem samozřejmě ústavní právník a ústavní expert, ale jsem jako velký fanoušek české ústavy. Já myslím, že se na to, jak se ta ústava ještě psala na konci roku 92 při rozpadu Československa, jako ve velké rychlosti a pod tlakem okolností, takže máme opravdu jako krásnou ústavu, která jako pokud se ta země nezblázní kompletně, tak jí dává jako stabilitu a je tam krásně vypracovaný jako systém brzda pojistek, což je v té demokracii jako vždycky taky strašně důležitý. Pak jsou jako věci obsahové v politice, bez kterých by se jako obešel. Naposledy jsem si to řekl, a teď řeknu jednu stranu, ale ono se v tom ledas dopozná. Včera jsem se naposledy bavil na Twitteru, když jsem viděl, jak Piráti, kteří už 3 roky vládnou a už jsou vlastně jako součástí establishmentu, tak jak mlátí krokodýla lopatou, protože bojují proti korupci. Jo. Kdybych měl jako jednu možnost, tak bych zákonem zakázal v předvolebním čase a nejen v něm jako v politikům používat heslo boj s korupcí. Jako já teď vůbec nespochybnuji existenci korupce a nebezpečí korupce pro demokracii. My jsme to tady zažili. Jako kvůli jako pocitu lidí, že se neřeší korupce, se tady v zásadě rozpadla politická scéna před 15 lety, kterou jsme měli od 90. let. A zároveň se to pak jako přesunulo do fáze, jejímž výsledkem byl případ Vlasty Parkanové, což jako musí zůstat jako mementem, že tohle se tady prostě nesmí nikdy dít. Jo. Mimochodem, k tomu chci říct jako slovo půta další. Jo. Ale
Ale dneska je ten boj s korupcí jednou z nejvyprázdněnějších frází, kterou prostě používal vždycky každá nová strana, ještě když nebyla přímá volba prezidenta, tak každá nová strana, která chtěla vypadat dobře, tak měla přímou volbu prezidenta, omezení imunity, obojí máme, a další byl boj s korupcí. Zažil jsem to u TOP 09, pak jako v těch obskurnějších případech u Věcí veřejných, což bylo samo o sobě, jako u Andreje Babiše, Piráti, přísaha furt dokola. A když teda jsem řekl to heslo Půta, toho nechci obvinit z korupce, jenom chci říct, že Martin Půta, což je favorit, že voleb v Libereckém kraji, je 10 let trestně stíhán. A já nechci posuzovat jeho vinu, jenom vím, že ten soud bude mít ještě teďka před volbami. Ale to přece jako není možné, aby tady nejenom Půta, ale jako další lidi byli prostě 10 let drženi v nejistotě. Už mám pomalu jako dojem, že se to týká trochu Andreje Babiše, jo, a jeho případu. Jako jestli něco spáchali nebo nespáchali. To jsme v situaci, kdy ten stát prostě podle mě jako neplní to, co má garantovat lidem za to, že platí daně. A to je co jako právo na spravedlnost a spravedlivý proces v nějaké přiměřené délce. Takže kdyby byla jedna věc, kterou byste možná upravil, tak tady tohle, i když chápu, že to asi není úplně... To je strašně jako složitá a těžká věc, ale jako délka některých případů je snad jako ještě víc frustrující než rychlost stavby jako české infrastruktury, což jako bez legace já považuji za jako největší jako prohru polistopadového období je to, v jakém stavu tu zemi infrastrukturně máme. Jo. Jako to, že tady prostě železnice vypadá, že jedete do Brna 2,5 hodiny z Prahy vlakem. Jo. Protože to rychlejc nejde prostě, tak jako to neodpovídá jako 2024. To, že nedojedete ani teď, ani za 5 let, ani za 10 let, a já nevím, kdy to bude, jako z Prahy, tady vidíte ten pražský pohled, jo, ale i z těch měst naopak se jezdí. Jo, do jižních Čech, jo, do Českých Budějovic a dál do Rakouska, jo. Dálnice na Karlovy Vary totéž, dálnice z Brna do Vídně, to už je tragikomedie. Když si jako čtete titulky z roku 1997, a to se nedělám legraci, no tak máte pocit, nebo když se čtete teď, tak si můžete skonfrontovat s těma z roku 1997. To je jako podle mě jako fakt kromě jiných věcí, jako jedna z největších porážek té země, vlak na letiště tady, že to jsme nedaleko. No, to jsou Vojtěch Cepl, jeden z tvůrců České ústavy, jeden z té legendární pevní sestavy ústavního soudu, tomu říkal brežněvovské rozměry času. Jo. A to se trochu obávám, že v tom žijeme. Ještě když se vrátím zpátky k těm krajům, je podle vás... Dejme tomu, že na krajských volbách záleží, teďka si můžeme tady říct, tak je nějaká strana, která podle vás potřebuje za každou cenu uspět? No, jako oni ty volby ledacos naznačují ještě tím, že se vlastně před 10 lety posunuli, respektive, že my jsme si jako nechali posunout těmi předčasnými volbami přímo rok před ten hlavní volební rok, tak oni ledacos naznačují. Myslím si, že by jako polít nějakou živou vodou ke své další existenci tam nutně potřebovali Piráti, zvlášť když jako minulé ty výsledky měly v těch krajských volbách velmi dobré, tak jako těm by se to dost hodilo. A myslím si, že to bude velmi nervózně teda sledovat Tomio Okamura. No, protože já jsem teda teď, než jsem k vám šel, tak jsem se doma, protože mám takovou jako zvláštní zábavu, tak jsem sledoval rozhovor Tomia Okamury s Xaverem Veselým na XTV pracovně. Jo? Ne, že bych to jako chtěl vidět jako občanské, ale pracovně jsem to sledoval a byl jsem jako zděšený. Jako, a to jsem docela už za ty roky, za těch 32 let žurnalistice otrlej. Jako to, co jsem tam poslouchal, teda mimochodem z obou stran. A v tom je vidět ta křeč, že jo, kterou teď ta SPD prochází, protože najednou má soupeře, s kterými jako už moc nepočítala, nebo možná nepočítala, možná jo, ale nebyla schopná se na ně připravit. Takže jako plně ty volby budou taky důležitý, no a pak ale to bude jako důležitý pro ty strany jako uvnitř z různých jako úhlů pohledu. Jo. Já si myslím, že jedna z nejzajímavějších, jako nemůžu sledovat 14 se stejnou intenzitou, myslím, jo, ale já třeba jako budu velmi pozorně sledovat výsledky na jihu Čech, protože tam jako výsledek Martina Kuby, který tam jde vlastně pod značkou, ani ne ODS, ale pod značkou Kuba jenom, tak bude jako, myslím třeba vzhledem k další atmosféře v ODS dost důležitý, třeba i po těch příštích volbách. Naopak jako Jižní Morava, že jo, to je jako klasicky velký kraj, tak tam zase jako ta naděje stačilo, která prostě, nebo stačilo. Se omlouvám, naděje z koalice Spolu, omlouvám se koalici Spolu, i konec konců stačilo. No, s tím, že prostě
tam jako má šanci asi udělat nějaký dobrý výsledek, tak je pro ně taky jako z hlediska toho, co se blíží za rok, to znamená těch voleb do sněmovny, jako velmi, velmi důležitá a pak teda uvidíme, kolik udělá Martin Půta v Libereckém kraji, jestli to tam vyhraje vlastně po kolikátý, po čtvrtý za sebou by to bylo, což myslím nikdo jako jiný nedokázal. Martin Netolický ještě má jako šanci, ale to je ten smutný příběh, kdy se stydíte za stranu, za kterou jste se stal tím jste se stal. A jenom ještě k tomu Okamurovi, tak předpokládám, že ten rozhovor vás jako šokoval tím, jak Okamura je jako drsný v těch svých prohlášeních, viz jeho ten billboard na Václav. Je nechutný jako celá ta kampaň, ale mimochodem jako stejně nechutné otázky tam kladají ten Veselý často a já jsem si myslel, že jsem na to už připravený, protože to poslouchám jako léta. Ten duch politiky znám jako od 90. let od Miroslava Sládka až sem. A já jsem, mimochodem, když se v roce 2013 Tomio Okamura dostal poprvé do sněmovny s Úsvitem přímé demokracie, já jsem tehdy České televize říkal, že mi přijde Tomio Okamura jako takový Miroslav Sládek light. Jo. A musím teda říct, že to, co teď vidím, že už ho jako dávno překonal. Jo. A to teda Sládek byla z mého pohledu jako lidská kreatura, protože on byl jako mimořádně chytrý, inteligentní a byl to cynik. A to je jako stejná známka je, myslím, jako toho cynismu je u toho Okamury, ale ten jde ještě mnohem dál. Takže ten rozhovor mě šokoval jako z obou stran, co tam padalo a to jsem jako otrlý. Jenom ještě možná tady takový malá zastávka u těchto bizarních internetových televizí. To není, pozor. Ne? Jako, ne, to já protestuju. Dobře, tak to není bizarní televize, to je jako docela významný médium, jako je to jejich biznis a co jim daří, jako kam jako chodí prostě budoucí premiéři, bývalí prezidenti, jako docela důležité postavy. Jo. To jako není žádný YouTube kanál postavený v koupelně. Jo. To zas Tady bych nesouhlasil. To souhlasím, já spíš možná, jako, jak to říct, třeba ten styl těch otázek, který klade potom Xaver Veselý svým lidem, tak je to taková, ale dobře, máte pravdu, že asi slovo bizarní nebylo úplně nejlepší. Sledujete třeba i další kanály, aby bylo jasno, Jany Bobošíkové a podobně, abyste si... Já to sleduju strašně moc, protože každý týden pracuju s videem a potřebuji jako tam ten obsah a často mě to zajímá. Jako to jsem viděl teda ještě jako daleko, musím říct, absurdnější, nebo chcete-li bizarnější jako příklady jako médií tohoto typu, takže ano, já to musím sledovat, protože ne, že by mě to jako dvakrát těšilo, ale já musím jet od Václava Moravce až po ten okraj, protože tam často prostě najdete jednak perly, který jako potřebuji do svého pořadu, ale vlastně i celá důležitý sdělení. Jo? Já vždycky třeba svým studentům říkám a jsem přesvědčený, že o tom, že je hloupý opovrhovat bulvárem. Jo. Jakože ano, všichni známe hranice bulváru a známe jeho metody, byť taky musím jako často vysvětlit, jakože podstatou bulváru není lhát, jo, že to je důraz na některé informace, způsob zpracování a že je třeba dobrý poznat, pochopit, jaký témata politici používají při komunikaci s bulvárem, zejména před volbama. Já dám příklad, který je takový docela jako vlastně smutnej, ale jako důležitý. Když byly volby 2015 v Británii, tak tehdy, kromě toho, že teda David Cameron slíbil referendum o Brexitu, což se mu moc povedlo, tak tehdy to nebylo jasný, jestli vyhraje on, nebo jestli to laboristi urvou. A tehdy jeho žena Samantha poprvé promluvila o tom, jak asi 6 nebo 7 let předtím přišli Cameronovi o svého nejstaršího syna, jak zemřel. Byl jako vážně nemocnej. A ona před těma volbama vylezla do Daily Mailu, jo, což jako jsou opravdu často dost hnusný noviny, musím říct, ale měli ten zásah do voličské skupiny, jako oni potřebovali oslovit. A ona to tam vyprávěla a já jsem z toho teda, musím říct, tehdy byl jako dost překvapený, trochu možná znechucený, pak jsem si říkal, máš jako právo hodnotit rozhodnutí člověka, který tím prošel a teď o tom chce mluvit, nemáš, jo, takže ten pocit jsem opustil. Ale nebyla náhoda, že to nebylo v Daily Telegraphu nebo v Timesech, ale že to bylo zrovna v tom bulváru a proto taky sleduju jako nejrůznější zákoutí české mediální scény, kde se často objevují jako i politici, který třeba byste tam před 15-20 lety nevěděl, protože taky tahle média neexistovala a jakým způsobem komunikují se svými voliči a co tam vlastně jako vytahují, vynášejí za témata. Když jste divákem XTV, pokud to takhle můžu říct, tak vás třeba tolik nepřekvapil
ten obrovský úspěch Filipa Turka ve volbách? Překvapil? Překvapil. A myslím, že překvapil jako skoro každýho. Já jsem to pak pochopil, protože jsme jednou použili Filipa Turka v pondělí a dali jsme ho do titulku jen tak cvičně a mělo to jako velký ohlas. Jo. Takže jsem pochopil, že se tam něco děje, ale jako, že kdyby 3 měsíce předtím mi někdo řekl, že udlá 10%, tak já bych tomu nevěřil. Musím říct, že jsem jako asi zcela selhal, i když jako za prvé bych nebyl býval asi sám tady v Česku mezi novináři a za druhý, jako to je fakt specifický druh voleb, který jako umožňuje, vždycky říkám, podívejte se, jak dopadly volby v roce 2004 evropský. Jo, schválně se to tak jako porovnejte, jak dopadly evropské volby, nebo jak se před 10 lety dostali do Evropského parlamentu tady svobodní. Jo, Petr Mach, který teď úplně vyhořel, protože jako absolutně neodpovídá tomu, co si voliči SPD přejí od svého politického lídra. Tak tohle jsou prostě věci, které se v těch eurovolbách jako stávají. Ale já jsem to nečekal, musím říct, jako neodhadnul bych to. A myslíte, že díky, nebo zeptám se jinak, teďka se hodně mluví o nějakém nástupu motoristů sobě, myslíte si, že to je nějaký nový fenomén, někdo s kým se je potřeba počítat, nebo je to opravdu jako hodně one-man show toho Filipa Turka, který to svým nějakým nepochybným charizmatem dokázal zvednout? Pro jistou voličskou skupinu, jasně, nevím. Já upřímně říkám, nevím, ale vidím, jak se s tím na té politické scéně pracuje. To, že Boris Šťastný, že jako kandiduje vlastně, co on je motorista, že jo, a kandiduje za motoristy a ANO v Praze, já myslím, že to asi nevyhraje, i když teď jsem možná mu zajistil volební vítězství, tak jako to je znak něčeho, že si jako minimálně Andrej Babiš a jeho strategové uvědomujou, že tady je potenciální spojenec, který může po těch příštích volbách být důležitý. Protože ty minulý volby Andrej Babiš jako prohrál, nebo on je neprohrál, jako ono, když se podíváte na počet hlasů, tak jako ono dostat po 4 letech u vlády v době covidu asi o 50 000 hlasů míň, jo, přičemž těch hlasů bylo 1,5 milionu. Jako mimořádný politický výkon, ať si o něm myslíte cokoliv. Ale prohrál si to tím, že ty hlasy dostal na úkor těch ostatních, že? Což je asi jediná šance, jak může česká liberální pravice a střed jako vyhrát volby, že propadne strašně moc hlasů, když se podíváte na výsledky voleb. No a myslím si, že to, co se minule s tím Bertem Šlachtou nepovedlo, protože on příliš mnoho hlasů odebral, ale vlastně do té budoucí koalice nic nepřines, tak to se teď zkouší v nějaký jako sofistikovanější podobě. Bude to jako zajímavý i protože, jako jaký vliv to bude mít na Okamuru, jo, co vlastně ta koalice stačilo, jo, jako bude, jako má šanci to zopakovat znova, jo, že bychom slavnostně pohřbili komunisty v roce 2021 a oni se vrátili v roce 2025 zpátky, to by byl jako další hezký moment české politické historie. Takže to bude jako strašně zajímavý pro mě, jako zvlášť nebo pro lidi, který ta politika zajímá a baví, tak jako co se bude před těma volbama dít, jako já myslím, že Andrej Babiš jako nebude riskovat, že po jední z těch part jako opravdu vyrazí a tu druhou možná, nebo jednu ze 3 a jestli se tam dostanou, jo, ty volby jsou strašně otevřený, jo. Já jsem sledoval váš rozhovor, který byl s Barborou Tachecí a tam ten nadpis je, že si nemyslíte, bylo to před nějakou dobou a bylo tam, že nemyslíte si, že za 2 roky bude skládat dohromady vládu SPD a hnutí ANO. A já jsem z toho pochopil, když jsem ten rozhovor potom poslouchal, že jste jakoby si myslíte, že je možné, že se jako ANO stane s tou tradiční stranou v tom slova smyslu, že třeba půjde, že kývne na nabídku ODS, respektive ti druzí kývnou na nabídku ANO, jasně. Tak myslíte si, že tohle je taky varianta, nebo teďka tím, že Andrej Babiš tam má další, který by možná získal jednodušeji, tak že se bude spíš poohlížet tímto směrem? No, já jako jsem o tom, že mluvil s řadou lidí v té ODS a s řadou lidí v ANO, třeba si pamatujete, tak loni ANO vlastně celkem úplně bez řečí, zvlášť porovnání s tím, co se dělo na Slovensku, podpořilo tu smlouvu DCA o amerických vojskách zde. A to oni mi vysvětlovali, že vlastně byl potenciální krok k této koalici. No. Na druhou stranu samozřejmě, a to vám řekne spousta politiků z té ODSky, řeknou, nám by to ty voliči už nikdy neodpustili. No, to je prostě něco, co pro ty naše voliče, kterým my říkáme 8 let, jako je to ďábel, tak jako pak se spojit s ďáblem, já jsem říkal, tak to jste měli se Zemanem taky. On říkal, no právě, jako to je, už jako nemůžeme riskovat znova. Jo, jako taková situace samozřejmě může nastat, jako nakonec zjistíte, že to třeba početně jinak nepůjde, jo. A v té ODS si to rozhodně, ti, kteří tam teď vládnou, si to nepřejou, jo.
A nejsem si jistý, že to je absolutní většina. Jako je to většina té strany, ale že by to bylo 95%, to si tak jako úplně nemyslím. No a navíc se to může změnit těma výsledkama. A pro Andreje Babiše by bylo samozřejmě ideální, aby měl pokud možno 2 většiny, že? Což měl v tom období 2017 až 2021, a jako to se pak manévruje jako mnohem líp, ale já si myslím, že ta berlínská zeď, jako symbolicky řečeno v české politice mezi těmi 2 bloky, které se vytvořily v tom roce 2017 vlastně a pak se v roce 2021 vyměnily u vlády, že prostě jako jednou padne, že bude muset padnout a že to vlastně možná paradoxně té české politice i pomůže. Já si tam myslím, že třeba hodnotově jako se jako spousta politiků z ODS prostě jako názorově se jde víc z politiky. Ano, jo, jako to není náhoda a není to jako žádná banalita, žádný jako procesní hlasování, že spolu zrušíte superhrubou mzdu v roce před volbami. Jo, to jako není prostě jako tady v Praze, jo, to je, abych to dořekl, tak to není náhoda samozřejmě, prostě to je znak toho, že spolu můžete vládnout, protože jako jestliže si takhle upravíte daně, tak byste pak jako měli taky vědět, co s tím jako dále. Jo. Tady v Praze je prostě pražský ANO a pražský Spolu, což je tady moc lidovci, moc tady nemáme. Tady v Praze 7-1 zrovna vládne, ale už to není lidovec. Tak to jsou vlastně party jako téměř shodnejma názorama na spoustu věcí. Já si myslím, že ten problém jako nejsou názory. Navíc, jak už víme, v české politice může vládnout kdokoliv s kýmkoliv. Jo. A poměrný systém vlastně tomu vybízí. Ale že to je prostě postava Andreje Babiše. No. Zatím ještě Andrej Babišovi teď bylo 70, příště při volbách mu bude 71. Jak dlouho on chce ještě trávit svůj jako život v politice, je samozřejmě otázka, ale my se pak dostaneme do jako situace, která bude jako zajímavá teoreticky, ale taky jako pro tu zemi dost riziková. Jako ve chvíli, kdy Andrej Babiš ukončí svou politickou dráhu, jo, a já mu přeju jako dlouhý život, přeju každému hodně zdají. I Miloši Zemanovi přeju jako všechno nejlepší, bude mít 80 nezanedlouho. Tak ať se mu daří, ať už pokud možno, ale nic neříká nikde. Tak jako dovedete si představit jako český politický život bez Andreje Babiše? Jako ANO v čele s Karlem Havlíčkem a Alenou Schillerovou. To jako není jenom jejich problém. To ať si pak v té straně dělají, co chtějí, to je jejich strana. Ale to je jako 1,5 milionu voličů. Jo, to je přes 30% voličů. Co s nima pak bude? Jo, jako myslím, že tohle před náma, protože to není jako, tyhle otázky jsme si kladli kdysi v 90. letech, co bude, až nebude Klaus. No byl to Polánek a ODS pak udělala o 3% nebo o 11% bodů víc v tom roce 2006 než v roce 2002. Jo. Po Milošovi Zemanovi se taky sociální demokracie jako dlouho držela vlastně velmi dobře, než se Miloš Zeman jako rozhodl, že ji opravdu zničí a oni položili tu hlavu na stůl. Ale to ano, je přece jenom jako je jiný příběh, že? To jako není politická strana, to si jako nenamlouvejme. A to je jako jedna z věcí, která mě do budoucna jako velmi zajímá, co to vlastně tou českou politikou udělá. A myslíte si, že existuje možnost, že by třeba ANO ještě posílilo? Protože třeba já mám pocit, že paní Schillerová jako, že má podporu asi určité části, ale že ji fakt ty lidi jako mají rádi, co volí. Asi její voličský vrstvy, zejména na Jižní Moravě, ano. A teď to říkám úplně bez irony. Jako já mám pocit, že v té české politice, jako, já se teda živím jako satirou a ironií a tak, ale občas o ní přemýšlím i vážně. Jakože těch negativních emocí a těch osobních výpadů je trochu moc. Jo. Takže já ale s Alenou Schillerovou asi ve spoustě věcí jako normálně nesouhlasím. Na druhou stranu, jako já se na ní dívám a chci se na ní dívat jako na vlastně jako emancipovanou političku, která mimochodem má jednu dobrou vlastnost. Si všimněte, jak ona je úplně teflonová. Jo? Ona je urážená od zhora dolů každý den, což teda ti jako příznivci ANO vůči politikům dnešní koalice tím taky nešetřejí. Na Aleně Schillerový, ale nikdy nevidíte, že by se jí to nějak jako dotklo. Jo? Jako, a to patří k té profesionální, tak abych o ní řekl něco hezkýho, já myslím, že tam nějaká hranice je, jo? Že a možná, že je taky dána prostě osobu Andreje Babiše, jo, protože to není jako žádný ANO. Teď se to jmenuje ANO, kdyby se to jmenovalo prostě list Andreje Babiše, tak to bude mít stejnou podporu. To je prostě celý je to vázaný jenom na Andreje Babiše a nikdo z jeho jako nejbližších lidí, což je teda Schillerová, Havlíček a v druhé fázi, já nevím, Juchelka, Nacher, kdo tam jako ještě pouštějí do televize, moc jich není. Teda. Brabec, ale ten nevím, ten myslím, že to už je jako zajímavé, jak zmizel Faltýnek, že jo, jako před časem. To jsem chtěl tady, si nevíte, co dělá teďka. Jako... Dělá poslance, ale myslím, že nesmí na veřejnost. Ale jo, nejsou prostě, ty lidi, o kterých jsem mluvil při vší úctě k ním, tak jako nejsou schopní prostě to Andreje Babiše nikdy nahradit. Jo. A navíc jako
to, co pomohlo těm nástupcům Zemana a Klause, to znamená ty strany, které měly nějakou myšlenku taky, tak to tady úplně chybí. Ještě jeden politik, na kterého se chci zeptat, a to je Miroslav Kalousek, taky kolem něho se často, on je teďka poměrně velkým kritikem vlády a zejména v oblasti financí a spoustu lidí ho vyzývá, ať už konečně teda praští do stolu a založí něco opravdu pravicového. Myslíte si, že je pro takový projekt místo, nebo že Miroslav Kalousek vůbec může pomýšlet na to, že by ještě další stranu přivedl do sněmovny? Miroslav Kalousek to dokázal jednou, že jo? Ale to měl Karla Schwarzenberga a měl nějakou jinou dobu. Jo? A to si myslím, že jsou dvě podmínky, které už se prostě nebudou opakovat. Já si prostě nejsem přímě řečeno jistý, jestli tady jako nějaká velká poptávka po reformách je. Jo? Já si myslím, že to tak není. Jo? Že jako po těch 35 letech, kdy jako lidi žijou jako vždycky chvíli jako v relativní fázi blahobytu a jako klidu, jako následuje většinou jako dramatický moment, teď budeme šetřit a budeme dělat nepříjemné kroky a ty lidi, přestože je to přirozený, jo, tak ty lidi se ptají, a co jsme dělali doteď, nebo jako a co jste zařídili vlastně, jak jste tu zemi nastavili doteď. Tak já nevím, jestli by po takový straně jako místo si musíte vybojovat, jo. To vám nikdo nepřidělí automaticky, ale jestli jako mohl být Kalousek lídr, jo, má ta strana pak na 5%, jako asi, co jsem slyšel, tak na to jsou zdroje, jo, jakože tady je ochota investovat a teď neříkám vůbec jako s žádným negativním znamínkem, ale když jako chystáte stranu, tak musíte mít poměrně dost peněz k dispozici. Tak jako asi jsou tady zdroje jako a lidi ochotní investovat do nějaký nový politiky nebo do nějaký nový politický strany a možná, že platí to, co mimochodem dneska říkal jeden sociolog, Češi jsou teď ochotní volit každýho, kdo je ještě nesklamal. Vzhledem k tomu, kdo všechno už je zklamal. I když je pravda, že možná voliči Andreje Babiše jako upřímně mohou mít pocit, že je nesklamal. No, že i jako to, co jim říká, to, že on jim pohrdá, je jiná věc, ale třeba co se týče jako jejich nevím, finančních transferů a životní úrovně, tam on asi udělal to, co od něj očekávali. Tak jako nikdo to jako s jistotou asi neví s tou stranou. No, já jsem slyšel x verzí různých, jako kdo tam všechno má být, že ty vlastně strany můžou být dvě, že jako dokonce má vzniknout strana, která jako naopak má pak jako spolupracovat s Andrejem Babišem ještě. Všechno jsem slyšel a nic nemám jako natolik potvrzeno, abych to tady vykládal nějak autoritativně. Dobře. Já jsem se chtěl teďka, nebo tu druhou část rozhovoru směřovat k vám, protože vy jste, jak jsem na začátku řekl, už to nebudu, zopakuju to živoucí. Už to neopakuji, už to dělám dlouho. Prostě dobře, děláte to dlouho. Považujete teďka pořád sám sebe jako novináře, nebo vy jste sám o sobě mluvil jako satirik? Je to pro vás vůbec důležité být takhle nějak jako zaškatulkován? Přemýšlíte o tom takhle? Jako úplně o tom tak často nepřemýšlím a považuji se jako neskromně řečeno pořád za novináře, protože všechno, co dělám, jako vychází z té žurnalistické zkušenosti a konec konců jako i z žurnalistických metod. Jo, takže pořád se považuji za novináře. Jak vnímáte třeba to, co dělá Michal Půr, takovou on to sám nazývá, myslím, hybridní žurnalistiku? Já s Michalem jako se znám, myslím, že máme docela dobrý vztahy, ale já tomuhle nerozumím. No, jako já nechápu, co to znamená jako hybridní žurnalistika a protože tomu nerozumím, tak bych to jako nikdy nedělal. Jo? A já jako ano, člověk tím, že tu práci dělá tak dlouho a já dělám 32 let a za svůj jako život, já jsem začínal ještě v médiích, které nebyly připojený na internet, protože ta země nebyla připojená na internet. Já myslím, že se to nějak jako téměř na den shoduje ten 92. rok Československo na internetu připojený s tím, kdy já jsem přišel do médií. Takže jako člověk používá různý žánry, různý prostě metody, jo, od papírových novin jsme přešli k onlineu, začali jsme dělat videa, začali jsme dělat podcasty, jako to ale jako ta podstata má být pořád stejná, kterou já jsem se naučil na začátku 90. let v Respektu a z hlediska tohohle já vlastně tomu, co ten Michal považuje nebo označuje za hybridní žurnalistiku, prostě nerozumím. Jo, jako nevím, co to jako má být, což jako neznamená, že si třeba některé věci, které ten Michal dělá, jako neposlechnu. Jo, jako zvědomím, že to dělá Michal, jo, že to má tenhle limit, ale jako
Dneska jsem zrovna poslouchal rozhovor s hejtmanem Kubou, což jako byla teda vysoká škola politiky. To bylo strašně zajímavé jako z hlediska toho, jak ten hejtman, jako, no, ten Martin Kuba, který já znám ještě, že ho z Nečasovy vlády, jako uvažuje, jako co těm lidem říká, jak už vlastně jako odhazuje tu stranu a dostává se do takového zvláštního stádia. A teď to neříkám jako nutně, že bych tím opovrhoval, ale jako zajímavého populismu. No, jako tak to si třeba poslechnu. Já, když jsem se nějak díval na vaši kariéru, tak vy jste byl, že asi 9 let v Respektu, ano. Pak dohromady 10 let v Hospodářskách s nějakou krátkou předstávkou v České televizi. Teď jste v Seznamu 8 let. Ano. Je to nějaká shoda náhod, že to bylo okolo těch 10 let, nebo třeba máte pocit, že po nějaké době se už to spojení třeba vyčerpá a je zajímavý dál? Přemýšlíte třeba o tom, jak se vždycky ptají na pohovorech, kde se vidíte za 5 let? Za 5 let? No, budeme 57, nevím. Ale ne, to je spíš náhoda. Vstup do politiky třeba? To ne. No tak za 2 roky jsou tady senátní volby. A na 7. Ne, vážně. Ne, já myslím, že to je spíš náhoda. Já jsem taky byl třeba 4 roky v Mladé frontě Dnes, že jo. A já o tom, jako, že té expirační lhůtě jako nepřemýšlím a dokud cítím, že to, kde pracuji, má smysl a tak jako si nechystám žádný jako exit strategies a případně další projekty. Já jsem byl sice 9 let v Respektu, ale to by taky bylo od 20 do 29. Jo. To jako pak celkem logicky jako máte pocit, že musíte, nebo že taky byste třeba chtěl zkusit něco jiného. Ty hospodářky byly rozdělený na půlku, nebo ne na půlku, snad byl 3,5 roku a 6 let zhruba. Takže a pak vznikla jako nějaká šance a to byl ten Seznam. Jo. A takže nemyslím, možná jako, že se ukáže, že bude dobrý, když třeba za rok, jako při těch 9 letech udělám nějakou změnu, ale jako zatím teda rozhodně neplánuju. No, to, jako, nemám to takhle jako pevní dovolená v Jugoslávii, pevní auto, pevní dítě. To takhle nemám, protože já myslím, že to v té žurnalistice ani moc nejde. Jo? Že jako ty časy, kdy si lidi sedli do redakce a říkali si, tady odsud mě nikdo nezvedne, tak ty už jsou dávno pryč, protože ta doba je příliš dynamická na to. Já, když vás sleduju na Twitteru, tak vy vypadáte, že máte jako velmi, já nevím, jak to říct, vřelý vztah s majitelem Seznamu, Ivo Lukačovičem. A nevím, jestli to je, jako samozřejmě ten Twitter je nějaká bublina, nějak to zkresluje, ale chtěl jsem zeptat, jestli třeba jako se s váma baví i o tom, kam by třeba, jak by Seznam Zprávy měli směřovat, nebo? Ne, mimochodem já jsem dělal první rozhovor s Ivo Lukačovičem v roce 2001 pro Respekt s Tomášem Němečkem, což jako Ivo Lukačovič teď téměř rozhovor nedává, tehdy dál. Ještě v roce 2000 si pamatuju, že jsem moderoval nějakou debatu, kde byl Ivo Lukačovič, Petr Koupský o internetu, tady v městské knihovně. Ne, neradím, já jsem s Lukačovičem mluvil za tu dobu, co tam pracuji, asi 4krát. To 2krát přišel do redakce, jednou jsem ho potkal na ulici před školou a jednou mi volal, protože to bylo něco jako nějaký, se k němu dostala nějaká informace, která nebyla pravdivá, jako o mým možném odchodu, ale to tak prostě nebylo. Jo, tak já jsem mu řekl, ne, nikam nejdou, nebojte. A takže neradí se se mnou o tom a myslím si, že to je prostě zkreslení sociálních sítí. Jo, jako jenom, že na sebe občas reagujeme, protože možná máme v jistou chvíli jako podobný smysl pro humor. Letos, myslím, to bylo v květnu, tak Seznam Zprávy z pozice šéfredaktora opustil Jiří Kubík a v tu chvíli se mluvilo o tom, že Seznam Zprávy možná měly být víc pravicové, nebo takhle, možná to byla nějaká mediální zkratka, jak se tak říká. Zkratka to byla, ale máte pravdu, že takhle to v té veřejnosti jako hrálo. A je to něco, co vás třeba nějak ovlivnilo, zajímalo, nebo vy máte skutečně jako se Šťastným pondělím úplně jste jak Respekt byl v ekonomii, se říká taková jako trošku jako autonomní jednotka, to tak vy jste taky jakoby úplně nezávislí na zbytku Seznam Zpráv? Já mám velkou míru svobody, ale nemůžu být jako úplně nezávislý. Jako já jsem prostě zaměstnanec Seznam Zpráv a musím jako pracovat jako nějakým jako sepětí s nimi, takže já jsem mimochodem tehdy, máte pravdu, že to bylo
taková zvláštní situace, že to vypadalo, jak když prostě Jiřího Kubíka vyhodili kvůli tomu, že Seznam Zprávy nejsou dost pravicový, což prostě tak není. Jako to, že Jirka Kubík po 5 letech jako dost těžký práce v čele Seznam Zpráv bude odcházet. Někteří z nás věděli, že já jsem taky v čele redakční rady, a akorát to nikde neříkali, že takové věci se neříkají. Jo. Takže pro mě to překvapení nebylo, akorát to načasování bylo takový jako lehce možná nešťastný, ale samozřejmě jako mě zajímá, kam se Seznam Zprávy jako ubírají, a to konec konců i názorově. Jo. A já jsem si říkal, mě už se na to ptal, myslím, Čestmír Strakatý, jo, jako, jak se budeme posouvat, nakolejovat, jako víc doprava. Já si to nedovedu moc jako představit, jak se to vlastně jako dělá úplně přesně. Když člověk čte maily a čtenářů a diváků, anebo čte ty sociální sítě, jak my jsme jako všechno, že? My jsme prostě od jako asociálních pravičáků až po komouše. Jo. A je pravda, že v té redakci asi najdete lidi jako s různým pohledem na svět ideovým. To najdete u mě v kanceláři. Já si s půlkou svýho týmu myslím o světě téměř, já nevím, v půlce věcí úplně něco jiného. Jo. Ale jako to tak jako chodí, že takhle lidi jako spolu dokážou pracovat. A já jsem teda, kdyby měly být Seznam Zprávy nakolejeny směrem doprava od toho května, tak už by se možná něco dělo. A já jsem si toho teda úplně nevšiml, musím říct, že by jako se tam bude hrála nějaká velká změna, no možná mi to neřekli a já to zjistím až zase někdy jako se zpožděním, ale nic takového jsem tam jako neregistroval. Máte, nebo takhle, já mám pocit, že vlastně zatímco třeba pár let zpátky byla ta mediální scéna hodně rozdělená vlastně jako Babišovy média versus ten zbytek. Takže což tak bylo a byla to jako velká chyba, nebo ne chyba, byla to věc, která prostě český média negativně celou tu scénu a její propojení s politikou jako negativně ovlivnila na dlouhý léta ještě dopředu. No, máte pravdu. A že teďka mi to přijde jakoby víc fragmentovaný, vás vidím často, že se asi jako v dobrým dohadujete s některýma dalšíma novinářema na Twitteru, tak i je to tak, že teďka, že třeba jdeme, teď nevím, tou americkou cestou, kde se říká, že jako všichni jsou deklarovaní, jestli jsou víc jako pravicoví nebo levicoví, nebo to je předčasný, nebo to čtu špatně. Ne, nečtete to špatně, to ne, ale já si myslím, že i Česko jako dojazilo jako k tomu, že se ty média, aniž by si to museli psát na ceduly a vyvěšovat jí předchod, jako opravdu víc profilujou. Jako zejména ty menší. Přece jenom jako Seznam Zprávy, novinky, my jsme jako veliký, že jo, jako, a to díky homepage Seznamu, jsme jako velikánský, takže jako u nás to jako je trochu něco jiného, ale já nevím, na jedné straně máte Echo, který je jako jasně zjevně přiznaně v pořádku konzervativní, jo. Na druhé straně máte Deník N, který jako je, teď já to nějak nazvu a oni se na mě budou zlobit, jo, ale jako jsou jako liberálněji levicoví, zejména společensky v některých tématech, myslím, ale proč ne, to je úplně legitimní. Jo. Takže máte respekt, že okay, jako má pohled na svět od roku 90, byť ho myslím taky občas trochu pozměnil, zejména co se týče dálnic, jak redaktoři stárnou a jak jezdit po dálnici, tak, že to je jako normálně, je to v pořádku a je to prostě to, že lidi asi je to dobou, je to vlivem sociálních sítí, prostě víc chtějí konzumovat média, který jim víc vycházejí jako svým pohledem na svět a s názorem a svých komentátorů jako vstříc. Takže a je to podle mě jako celkem zdravý vývoj, samozřejmě jako do chvíle, než se ty média stanou prostě na jedné straně Fox News a na druhé straně dosaďte si, co chcete. Jo. V té Americe to teď zejména, myslím, že to vidíme před těma volbama, ale že už je to věc, která trvá jako delší dobu dospěla a tam je to taky hodně daný Trumpem. Jo. Jako do fáze, kdy ty média jsou i z mýho pohledu jako trochu méně média a trochu víc jako aktivní bojovníci. Jo. Takže už to zašlo jako příliš daleko? Myslím si, obávám se, že trochu jo. Já jsem vždycky měl rád a sleduju jako britský média, kde to taky trochu je, ale myslím, že daleko míň, jo. Že tam přece jenom jako jasně agendu těch médií, těch deníků přežívajících a jejich webu jako poznáte, ale není to tak vypjatý boj jako v té Americe se mi zdá. Takže dokud se nedostane do této fáze, tak je to v pořádku, tak je to dobrý a ten vývoj takovej i v Česku je celkem jako pochopitelný, protože jako lidi jsou asi ochotní investovat víc jako do
názorového souznění s tím médiem, než jako do nějakých, řekněme, neutrálních informací, kterých mají nakonec jako ještě pořád ledas, kde hodně i zadarmo. Poslední otázka, jsem se teda původně, to jsem prozradil, jsme si povídali předtím, že tady si vyhraje Arsenal ligu, ale to je asi ještě... To je brzo. Já jsem pamětník ještě titulů Arsenalu. Jo. A shodou okolností, když jsme vyhráli poslední to, tak jsem bydlel v tomhle domě. A Arsenal vyhrál v roce 2004 naposledy ligu a já si pamatuju, jak v roce 2012 někde Luděk Mádl, můj kamarád, známý a výborný novinář sportovní, napsal, že doufá, že se ještě dožije jako titul Arsenalu. Jo. Tehdy nám bylo jako kolem 40. Říkal, počkej, Luďku, to je jako trochu jako možná předčasný, ne? No tak teď už se mi to tak úplně nezdá, ale dvakrát to nevyšlo, jestli to vyjde letos, jako uvidíme, jako bylo by to fajn a já trochu doufám, že někdo konečně sejme ty podvodníky z Manchester City a sebe jim všechny ty tituly a my minimálně 2 získáme. Trochu problém je, že jeden tak zůstane i Tottenhamu, jo? Kdyby jim sebrali ty tituly, ale lepší by bylo si to jako vybojovat. No, já jako we still believe, jak se zpívá ve Football is coming home, tak já pořád jako věřím a přenáším už víru na další generace. Moje dcera je faninka Arsenalu už, takže dobrovolně. No jasně, a byli jsme, má krásný des se sakou, má krásnou čepici a byli jsme na jaře na stadionu a se podívat, oni zrovna nehráli, takže jsme tam byli jenom na procházce, nebo na té tour, což je moc hezký mimochodem. To někoho zajímalo, jak to doporučuju a doufám, že příště už pojedeme spolu i na zápas. Tak jo, tak budeme, já jsem říct, že budeme všichni fandit, ale já spíš fandím Chelsea teda, tak... Jak se vám to stalo? To je smutný? Ne, to je jako, ne, s Petrem Čechem to přišlo, no. To přišlo všichni. Mimochodem, to si pamatuju, výborný vtip, když Frank Lampard přestoupil do Manchester City, tak říkal, těším se moc do Manchester City, že on tam dohrával tu kariéru, těším se dost do Manchester City a zejména se těším na jeho fanoušky. Mnoho z nich si pamatuju ještě, když byli fanoušky Chelsea. Bohužel to tak asi nějak bude. Každopádně děkuji moc za rozhovor, Jindřiši. Já děkuji za pozvání, ať se daří, mějte se hezky. Díky.